Čus lidi, zdravím vás u dalšího videa a dneska to bude Slenderman v zombie apokalypse. Bude intro a jdeme na to. Tak jo, kde jsme tady? Víte, že je Valentín, jestli ano, tak pište dát své lásce nějaký dáreček, no? A já jako pro vás dáreček udělám dneska 4 videa. Ze Slendermanu v sérii Unity 3D hry, což je nová série, předešlý díl. Budete mít v popisu a nebo nahoře v té sekci jakoby ikony, ičko, jako information. Počkat. Musím trošku zvětšit obraz toho. Takže teď se nedivte, že se to nanou mega zvětší. Omlouvám se, ale já myslím, že to bude takhle malý, a dokonce tahle sračka je i na Android. Normálně tady máme najít, jsou tady úplně stejný, vole, tady, vole, kdyby jsem chtěl, tak bych možná vyrobil i lepší tu hru. Jedná se to, že nás tady pro nás jdou i zombíci, i Slenderman, který je namakaný jako prase. Střílení absolutně nedává smysl, ty zvuky tady, vole, tady, abych to řekl popravdě, jsou absolutně na hovno. Takže mi nepište, co to hraje za sračku. Vím, je to svačka. Hební zmrde. Vidíte, tam je, on je namakaný. Nejde zabít. Dokud nezeženeme, ty vole, ty, asi nejspíš všechny ty listy. Od sousedů. Ano, a jednoduše se tady bugujete. Lehce bugujete se tady. A tady vidíte nic. Ale přesto tam nemůžete jít. No dobrý, můžete spadnout někam do prdele. Hop. Nevím, jak tohle jako, co to je za město, ty vole, že tady. Máme dva papíry, 3 papíry. Divný zvuky tady občas slyším. Ne. Takže jako, jak se vám jede život? Jestli dobře, tak to je dobře jako. 3 naraz nebo 2. Wow, všechny? Ty vole, asi 5 jich tam bylo. Jak pán se mi dal, jak šéfko. Ty vole. Fuck you. Se tady tak oni bugujete, ty vole. Což je na té hře. Což je na té hře nejhorší. A už je zase ten namachrovaný Slenderman. Fuck you. Máme hlavu, máme 5. Buď nás zabije zombie. Bude nás jeden z nich, budeme jeden z nich, anebo nám zabije Slenderman a šuká nás po něco ještě horšího. Další picture. No. Zapni zvrde. Oni totiž padají hlavně i ze střech, takže na vás můžou skočit. No. Och. No a jsme jeden z nich, no. Tyhle ty chcichty jejich. Tak jdeme ještě znova. Prvé 4 minuty točíme. Už zhebnu, ty vole. Už jsem hnedka dead, jako. Ty zvony, asi nějaký divný zvony. Tady býval ten papírek, no jenom není, divný. To asi mění. Ten spawning těch peeperů, což je právě na tom blbý.
Dejte mi pokoj, zombies. Fuck you, motherfucker. Co to tam je? To je tady to MAF. To je to logo a nevím, co dělá tam. Jaká chyba. Je Bugajster ta hra. Oh shit. Ne. To nějak nejde hledat. Kůželína nebo co? Šará, divný pazvuky. Ty vole. Vidíte toho na vás tak vystřelil vás. Zomboň. Tyhle papíry žádný. No, vidíte, spadl zrovna oni. Skáčou, ty vole, a divný, že ten pátý hlavně nezabije. Zase natrefil. Vidíte, tady jsou ty. Karel tam zas blbne. Och! Kokoti zasraní. Si to dovolujete? Druhý paper, pemper. Čtyři. Hepní hajzle. Nechci mít s tebou absolutně nic společného. Skáčete vy teroristi, ale sebevrahové. Prostě skáčou. Nevím, kdo by takhle ty vole tohle dělal. Zopí apokalypse bych hledal nějakého debilního Slendermana. Normální člověk by se na ně vymrdal. Fucking hell. Fucking hell. Hepni. Šauko. To byly papíry, jak se mu to na obchodňáku. Co to změní? Mohli jsme tady mít víc zbraní, ale aspoň ta sniperka, ta je lepší než nějaká normální. Kana. Jak spadla? Mrtvola spadla. Mrtvák jeden. Fuck you. Everything zombies. Stupid damn zombies. Hlavně, že po nás nejde tyhle Slenderman. Teď to zakřiknu. Bude nás násilnit. Zmetek. Sebni. Shledanou. Sebněte. Shledanou. Dobře jsme dali. Myslím, že by takhle v reálu zombici všechny nevypadaly stejně, ale OK. Ten týpek si s tím ani náhodou nemohl dát takovou.
práci. A už jde nás. Uchyl. Uchylný namakaný Slenderman. Smrdom znásilnit a my nechcem, takže zdrháme. Padáme od něho. Dáme odsaď. No samozřejmě on se teleportuje sem za mnou. Hebni čau. Samozřejmě ty vole střel vedle. Teroristi vole v zamlženém městě, který ty vole se nějakýma barákama ty vole je nebe, nebo co to je vole. Záhady. Oni tu divný zvony v pozadí. Čaukou. Jděte do prdele a neskákejte za mnou. Já vím, že mě chcete asi taky milovat. Milujete lidské masíčko, ale... Ty tady... Už damn. Jsme teda vyskočili. Ale přestaň tady zvonit zvuky. Sound efekty ty vole, tady jsou fakt na hovno. Ten výstřel ty vole. Tady absolutně zvuk tohle střela absolutně nedává smysl. Samostatná ta hra nedává absolutní smysl, takže... No, byli jsme zase kokotama. Takže pro toto video by to bylo všechno. Stačí 11 minut, zlíbu, že bude ještě další 4. Takže všechno budete mít zase v popisku. Takže pro toto video by to bylo všechno. Stačí 11 minut, zlíbu, že bude ještě další 4. Takže všechno budete mít zase v popisku. Takže pro toto video by to bylo všechno. Stačí 11 minut, zlíbu, že bude ještě další 4. Takže všechno budete mít zase v popisku. Budu rád za každý like, supíček a čusíček, pusíček. Hej, já zpět tady Čech a čus. Čus. Nechci spustit hru